Ahoj, dobrý den, já jsem Peťa Přindíš a zdravím všechny partnery, sponzory a touhle cestou bych vám chtěl všem poděkovat jak za sebe, tak za celou kabinu Ačka. A samozřejmě je těžká doba, pociťujeme to jak my, tak určitě vy, pociťuje to v podstatě celý svět a já bych chtěl říct, že jsme rádi za to, že nás v této době podporujete. Samozřejmě ty opatření jsou, jaký jsou. My nějakým způsobem děláme všechno pro to, aby jsme se po té pauze, která snad bude jenom teďka těch 14 dní a neprodlouží se to, a tak my děláme všechno pro to, aby jsme se po té pauze vrátili zase zpátky v té formě, v jaký jsme vlastně skončili teďka před tou pauzou. Takže ta podpora od vás je strašně důležitá pro nás a doufáme teda, že už se to nějakým způsobem uklidní a bude to všechno dobrý a budeme pokračovat v nějakým klasickým zajetým režimu. Takže díky ještě jednou a mějte se fajn. Ahoj, naschánou.